Přátelé, tohle je špičák. Nikoliv tanvaldský, ale prostě špičák. Čau. Čus, kopita. Vítejte u dalšího poradenského dílu videovlogu pro začátečníky. O začátečníku. Dneska se podíváme na ani ne nejtěžší, ale takovou překážku na červený lajně na tanvaldském špičáku, která budí, řekněme, největší respekt. Je to takovýhle, až bych řekl, jako skalní útvar. To jsi řekl hezky. A v podstatě jsou čtyři možnosti, jak ho můžete sjet. A ty my vám ukážeme. Jo a ještě jedna věc. Dneska si dáme soutěž. Soutěž vypečenou o hodnotné ceny. Ale musíte vydržet na závěr. Tak jdem drandit. Jdem drandit. Když přijíždíte k tomuhle kameni, je tady takováhle rogárna, by vás upozornila, že se něco děje. No a tohle už je ono. Tohle je možnost číslo jedna. Ty vole. Tu, ale vy nechcete. Možnost číslo dvě je to vzít takhle zleva. Začíná to takovouhle lehkou rogárnu. No to jde pak takovýhle plochý šutřík dolů. Prosím vás, když si takhle zkoušíte nějaké překážky nebo skoky, tak zaprvé nenechávejte kola v cestě na trailu a sakra dobře se koukejte, jestli někdo neto. Ať nejede k nějakému zbytečnému zranění. Nejede, ať mu to vlastně nepřikážíte. No a zároveň upozorním, že při natáčení tohoto videa nebylo zraněno žádné zvířátko ani žádný biker. Konec sdělení. Varianta číslo 3 je to vzít po týhle drsnější rock garden vpravo, pak tenhle kámen, no a tamhle to musíte buď dropnout a nebo jít prdelí hodně za sedlo, abyste si strachy to sedlo neposrali. No a když to dá Barunka, tak vy to dáte taky. Možnost číslo 3. No, a varianta číslo 4 je taková, že to prostě přelítnete. Ale na to já nemám. Hned za tímhle úsekem si vyšlápnete takový lehký kopeček a následuje černá pasáž, která umí taky, jak říká Trail Hunter, prověřit. Ale myslím si, že psychicky není zdaleka tak náročná jako na hlavu, jako tohle, co jsme vám teďka ukázali. Takže drandíte dobře a nezapomeňte, když... To se jdeme my. Tak vy. Taky. Čus. Čau. Tohle je ten černý úsek. A tak je raklit. My jsme zapomněli na tu soutěž. Ups. Tak zastav tam pod zatáčkou. Jo, a ta slibovaná soutěž vlastně. Ale uděláme to jako všichni. Vyhrajete velmi hodnotné ceny. Ještě neukazuj, ne? Potom necháme. Pravidla jsou jednoduchý, musíte 4x olajkovat tohle video, 21x ho zazdílet, followerovat naše profily na Instagramu, do toho si je musíte najít a vypátrat, takže si musíte pronajmout nějakou detektivní kancelář. Na Facebooku se skamarádit s naším kocourem Hubertem. Rozhodně, pokud vás přijme do přátelství, taky musíte sdílet profil Heleny Vondráčkový na všech svých sociálních sítích. A v poslední řadě přidat 4 vejce a přijet do bike parku Tanvaldský špičák, protože je to tady skvělý. No a co můžete vyhrát? 2 samolepky a to se vyplatí, jo! A když zavoláte ihned, dostanete 2 samolepky, ale jenom 1.